Jakub Březníček, nejnovější posila Sparty. Kubo, jaký jsou teď pocity, protože ten přestup nebo respektive to hostování se upeklo hodně narychlo, tak jak náročný to pro tebe v tuhle chvíli je ta změna? No tak náročný, tak on se to upeklo fakt strašně rychle, takže jsem to ani nestihl vnímat takhle, ale jsem strašně šťastný, jsem tady. Je to pro mě krok dopředu a budu dělat všechno pro to, aby Sparta vyhrála titul a zvládli jsme tu sezonu. Krok dopředu, jak říkáš, ty už toho, jak ve fotbalovém životě, tak v tom osobním máš za sebou hodně. Je to taková odměna pro tebe, to, že si konečně zahraješ za Spartu, konečně budeš hrát o titul a jak moc velký krok to je? Tak krok je to velký, si myslím, když jdu s Příbrami do Sparty, tam se hrál o záchranu, tady se hraje o titul a odměna to je asi za tu moji sezonu minulou, nebo vlastně za minulý kalendářní rok, kdy jsem dal 16 gólů, takže asi odměna. Já jsem strašně rád, fakt, že tady můžu být. Jak se těšíš na tu novou výzvu, protože, jak jsem řekl, bude to hra o titul, je to nespočet zápasů na Letenském stadionu před spartianskými fanoušky, kteří konec konců jsou velmi nároční. Tak jak jsi připravený na tuhle výzvu? Tak já jsem připravený na to, já jsem zažil hodně věcí špatných i to, takže tohle mě snad nerozhodí, ale já se na to těším. Doufám, že dostanu co nejvíc příležitostí, abych se tady ukázal a budu na sobě pracovat, aby jsme to zvládli. Se vším respektem, na Spartě tě čeká daleko větší konkurence než Příbrami. Samozřejmě je tady hrotový útočník David Lafata, kapitán Sparty, ale zároveň klub dnes oznámil příchod Vaška Kadlece. Jak se těšíš na své nové spoluhráče? Tak já se těším na kluky samozřejmě a konkurence to je, David prostě to je nejgolovější útočník v lize a já jsem s tímhle jsem šel, že mu budu kryt záda nebo že spolu budeme spolupracovat a prostě tak to je a s tímhle jsem sem přišel vlastně tam. Hned v prvním jarním kole nás čeká Příbram, tedy tvůj bývalý klub, za který se nastupoval na podzim, vstřelil si za něj 9 gólů a teď ho budeš chtít se střelit sám, jaký to bude pocit? Tak pocit, bude to pikantní souboj nebo zápas, všechny kluky tam znám vlastně, ještě včera jsem tam seděl v kabině, takže bude to zvláštní zápas, ale teď jsem ve Spartě a budu je chtít porazit.